Hezký nedělní večer, dámy a pánové, je tady to, co tu mělo být před týdnem, kdyby tedy nebylo nenadálých událostí, které se, řekněme, badatelsky navály na naše dění. Takže tam, kde jsme před 14 dny skončili, tam dnes budeme pokračovat. Troufám si trošičku neskromně tvrdit, že dneska se dozvíte i pár věcí, které se dosud obecně nevěděly, a věcí, které nevěděli ani někteří pozůstalí. Ten titulek a popis, který jsem k tomuto živému streamu dal, podle mě zas až tak moc nekecá. A musím říct jednu věc hned na začátek, že pokud budete mít z toho, co vám tady budu prezentovat, řekněme takový pocit, že ten minulý režim, ve kterém jsme žili, já teda naštěstí jenom velice krátce, že oplýval nebo vyznačoval se absolutní neúctou k lidskému životu, tak budete mít pocit úplně stejný, jako jsem z těch dokumentů měl já. Vybral jsem samozřejmě těch několik nejzajímavějších, zatímco minule jsme tak jako pojímali, řekněme trošku tragikomicky, praštěné dění, které předcházelo největší průmyslové havárii v naší historii, tak dnes budeme probírat to všechno, co se odehrálo po výbuchu. No a malinko zkusím rozbořit některé nesmysle, které se o téhleté nehodě často tradují a vzpomenout na to, na co se bohužel zapomnělo. Pojďme na to, pojďme si to krátce připomenout to co vidíte, tak to je provoz chemických závodů Československo-sovětského přátelství před 19. červencem 1974. Ta horní fotografie je přibližně od prostoru Vrátnice a to přední, to co vidíte vepředu, částečně překryto druhou fotografií, tak to je budova turbokompresorovny a to zatím to, co vidíte z druhé strany na druhé fotografii, tak to je právě provoz výroby syntetického lihu, na kterém se ona nehoda odehrála. Nehoda se tedy, jak už jsem řekl, odehrála 19. července 1974 mezi 20. hodinou a 7 minutou a 20. hodinou a 9 minutou. Stalo se to, že tedy prasklo koleno, které přivádělo hořlavé plyny do jedné z kolon, které se vlastně byly součástí toho procesu výroby syntetického lihu a okolí tedy zamořil jedovatý a hořlavý plyn a poté o dvě minuty později došlo k explozi. Na místě zemřelo 15 zaměstnanců této várny, 16. zaměstnanec následně v nemocnici, 17. oběť byla v nemocnici cestující z tramvaje, ovšem nebyl v tramvaji, a 18. 18. oběť přišla o dva měsíce později. Ale k tomu se ještě dostaneme. Abychom si udělali ještě lepší představu o tom, co vlastně, jak silný ten výbuch byl, tak to, co vidíte nalevo, tak to je budova kompresorovny, za ní tušíte ty kolony výroby syntetického lihu. Napravo je téže místo z trochu jiného úhlu pohledu. Všimněte si, že z budovy kompresorovny nezbylo prakticky nic. Taková ty malá kolečka, která jsou tam vidět v řadě, to jsou kompresory, ale konstrukce budovy dá se říct úplně zmizela v včetně takřka dokonale zlikvidovaného toho, toho nižšího přístavku, který se dochoval aspoň částečně. Já tady chci na tom ukázat jednu věc. Třeba v té budově kompresorovny pracovalo ten večer Pět zaměstnanců, z nich nepřežil ani jeden. Takže celá obsluha kompresorovny tragicky zahynula pod troskami. Ty fotografie, které vám tady neukážu dneska, jsou docela dost vypovídající a neukážu je samozřejmě z etických důvodů. Já jsem tady mluvil o, o příčině, to jsme tady probírali minule, ale pojďme si připomenout, že uh, prasklo, prasklo jedno koleno. To, co vidíte vlevo nahoře, tak to je koleno přivádějící plyn, které nestihlo být vyměněno z důvodů, které jsme tady probírali minule. To, co vidíte napravo dole, to je jiné z oněch čtyř kolen, které vyměněno bylo. Jsou to, jsou to fotografie pochopitelně po havárii. Ta linka na provoz na, na výrobu syntetického lihu běžela od roku 1964. Byla to sovětská technologie, takže v době havárie jí bylo 10 let. Podle mistra Pomykala, který nakonec byl. Uznán jako jeden ze tří vyníků, Tak 18. března 1974 Windel jedno z těch čtyř kolen. Zjistila se jeho poréznost, netěsnost. Ovšem pozdější, pozdější vyšetřování ukázalo, že mistr pomikal, nebo mechanik údržby věděl o korozi v těch kolenech už od roku 1972. Jeho nadřízení vedoucí provozu jak se ukázalo z dokumentů, věděl o tomto problému už od roku 1971. Přesto nebyla zajištěna až do havárie, nebyla zajištěna výměna všech kolen, byly vyměněny tři ze čtyř. Jak to probíhalo, no, to jsme tady probírali minule a jak to dopadlo, tak vidíte sami. Já bych tady Rád připomněl jednu věc. Ono se to dneska už vlastně úplně, úplně vlastně to zapadlo, ale jména, jména obětí, protože všechny ty oběti jsou zaznamenány ve vyšetřovacím spisu. A zatímco se budete moci podívat na prvních osm, tak já bych vám tady ještě přečetl pár výpovědí lidí, kteří byli na místě přímo v době výbuchu a. Měli, měli to štěstí, že to přežili. První výpověď byla výpověď Marie Šabatové z, hydro, z hydrogenerační zkušebny, která vlastně vypověděla: Krátce po 20. hodině jsme uslyšeli nějakou ránu a v zápětí na to silné hučení. Mě to připomnělo, jako když praskne potrubí s párou, což jsem již v minulosti slyšela, evidentně v té chemičce. Tentokrát to bylo jak rána, tak i hučení silnější, takže mi to připomínalo, jako když praskne potrubí, ve kterém je velký tlak, což měla pravdu. Já jsem chtěla vědět, co se děje a proto jsem šla ven před zkušebnu, což je budova, která byla v sousedství těch provozů. Se mnou šla paní Krupková a Strušková. Vyšli jsme ven před budovu a paní Krupková a Strušková zůstaly pozadu. Já jsem šla dopředu, protože jsem slyšela hukot z provozu lihu a výhledu na provoz mi bránil bunkr. Jak jsem tedy šla dál, abych viděla provoz, došla jsem asi na roh bunkru, abych viděla, odkud ten hukot je. Když jsem vyšla na výhled, tak jsem viděla, že provoz dělení plynů je zahalen bílou mlhou. Oblak mlhy sahal budově, k budově etylbenzenu a šířil se při zemi ve výšce asi 1 až 2 metry. Já jsem volala na Krupkovou a Struškovou, aby se šli podívat. To by nebyl úplně dobrý nápad. Ty však zůstaly mezi budovou výzkumného ústavu a zkušebnou. Když se mi volala, tak jsem se podívala směrem k ním. Když jsem viděla, že nejdou, tak jsem se opět podívala směrem k dělení plynů a v tom jsem uslyšela ohrost, obrovskou ránu a viděla jsem oheň. Najednou jsem ležela na zemi a tak jsem se snažila vstát a utéct pryč. Snažila jsem se dostat na zkušebnu. Přitom kolem mě létaly nějaké kusy ze střechy a já nevím, co všechno. Vím, že se sypalo sklo. Takže to je první výpověď. Druhá výpověď je výpověď laborantky provozu výroby lihu, což byl člověk, který tam chodil pravidelně odebírat vzorky a tam měla obrovskou kliku, protože poslední vzorky odebírala v 19 hodin 45 minut a neštěstí nastalo 22 minut poté, přičemž ona tedy tvrdila, že vždycky ty odběry vzorků trvají asi. 20 minut. Při posledním odběru plynů mám na mysli v oddělení dělení plynů. V 1945 jsem viděla obsluhu paní Evu Danihelkovou, která sledovala před sebou řídící panel. Když jsem brala tyto vzorky prakticky 20 minut před výbuchem, nic mimořádného ani zvláštního jsem zde v dělení plynů nezjistila ani neviděla. Ani obsluha paní Dani Helková, se kterou se znám dobře, si mě na nic nestěžovala. Takže jsem měla za to, že je zde vše v pořádku a myslím, že ani paní Dani Helková nic zlého netušila, protože byla pozitivní a jak jsem již uvedla, na nic si nestěžovala. Směnovým mistrem zde byl Jaroslav Švelka, kterého jsem sice při posledním odběru neviděla, kde se v 19 45 hodin než v 19. 45 minut zdržoval, to nevím. Ani nevím, kde v tuto dobu byla ostatní obsluha. Jak jsem již uvedla, věděla jsem zde u řídícího panelu jen paní Dani Helkovou. Tak to je jedna z obětí v dole. Já už jsem řekl, že se kolem téhleté nehody šíří mnoho fám, mnoho nesmyslů. Tím největším nesmyslem je, že značná část obětí této nehody byla v projíždějícím tramvajovém voze. Já už jsem tady minule četl výpověď řidiče a cestujícího tramvajového vozu. Ve skutečnosti v tramvajovém voze ne, nezahynul vůbec nikdo. Jedna oběť, jedna naprosto zbytečná oběť, i když které oběti nebyly zbytečné, ale úplně nešťastně zbytečné, na oběť byl Petr Piskač, který s chodou okolností ten den slavil 20. 20. narozeniny. Jemu bylo přesně 20 let a cestoval z práce za svým děvčetem do Horního Jiřetína. ten den nedorazil za svou rodinou a jeho rodina ho ještě nějakou dobu nehledala. Jeho matka následně vypověděla. Jak jsem již uvedla, dne 19. 7. 1974 jsem syna Petra vůbec neviděla. Přestože ten den nepřišel domů, tak dne, e, starší, dne, 20. starší syn Dimitrij se šel zeptat k Vápeníkové, což je tedy přítelkyně e, Petra Piskače. E, kde je Petr? Ona mu řekla, že neví, kde je, že k ní nepřijel. 21. 7. přišla k nám Vápeníková a ptala se také po Petrovi. Já jsem jí řekla, že jsem si myslela, že je u ní. Protože tam nebyl, tak jsme šli volat telefonem na úrazovku do nemocnice v Mostě a tam mi řekli, že je syn Petr v nemocnici. Hned v neděli jsme tedy do nemocnice do mostu jeli. V nemocnici jsme také s Petrem mluvili. On nám tedy říkal, že jel ze zaměstnání kolem 20. hodiny a u chemických závodů čekal na autobus do horního Jiřetína, protože chtěl jet za děvčetem. Když čekal na autobus, tak si šel připálit cigaretu na vrátnici chemických závodů. Stále dále říkal, že mu tam někdo cigaretu zapálil, v tom tam prý přišel nějaký chlap. A říkal mu, aby cigaretu rychle zahodil a aby utíkal, když se chce zachránit. On tedy cigaretu zahodil a chtěl utíkat, ale v tom prý prolítnul nějakým oknem a spadnul pod nějaké schody. Jakým oknem, kde prolítnul a kam spadl, to nevím. On sám nic bližšího neřekl. Petr Piskač už nic bližšího dál neřekl, protože, jak vidíte z lékařského záznamu, následující den kolem poledne Petr Piskač e, zemřel. E, byla to taková naprosto nešťastná, zbytečná oběť, jak už víte z minula. Přišla tam na vrátnici i zvědavá uklízečka, když to tam teda syčelo, unikalo, dělali se páry a v tu chvíli jí vrátná řekla, že vlastně se nic moc neděje, že to je tam jako poměrně už ten den už po několikátý a že to vůbec nic neznamená. Uklidněná uklízečka v tu chvíli odešla a výbuchy zastihnul, když byla v podchodu, tudíž se jí nic moc nestalo. Petr Piskač tam dopadl, dopadl daleko hůř. Já bych chtěl říct jednu věc, ono tím samotným výbuchem ty nešťastné události úplně neskončily, protože v chemičce samozřejmě, jak jste viděli i z fotografií, vzplanul obrovský požár, který likvidovali hasiči mnoho hodin a i když se jim podařilo zlikvidovat ten požár, tak ani v tu chvíli nebylo úplně vyhráno. Ono to místo neštěstí bylo stále nebezpečné. Pojďme se podívat na záznam, který je Vlastně několik týdnů poté, co se to neštěstí stalo, je to hlášení inspektorátu práce. Dnes 7.8. v prostoru havarované části závodu chemické závody Záluží na severní straně kompresorovny mezi opěrnou zdí a pilířem došlo při pálení konstrukčních částí k výbuchu plynů a požáru palické práce prováděl Jan Džujba, který nebyl výbuchem zraněn. Krátce potom došlo ještě k dalšímu výbuchu plynu při demontáži výparníků, kterou prováděl soudruh Formánek Jozef, který taktéž nebyl zraněn. V důsledku zjištěných výbuchů bylo okamžitě přikročeno k zastavení prací na demontáži a pálení v provozu kompresorovny a výměníku v důsledku nálezů zbytků plynů jednotlivých médií. Takže ono to tam bylo pěkně o ústa už v okamžiku, kdy to tam hasiči hasili a ta jejich podrobná zpráva, kterou jsem tady přeskočil, o tom vypovídá dost jednoznačně, ale ve chvíli, kdy se ta, řekněme, ten požár podařilo uhasit, tak bylo obrovsky nebezpečné vlastně i likvidovat ten havarovaný provoz. Bohužel tohle to nebyla poslední událost, protože v polovině září, respektive 16. září, byl inspektorátu bezpečnosti práce nahlášen smrtelný pracovní úraz, ke kterému došlo v pátek 13. To zní to se vidíte, to jsem si nevšiml, v pátek 13. září 1974 v objektu dělení plynu, tedy v havarované oblasti, přibližně v 10 hodin 15 minut, Jan Lienert při řezacích, při řezacích pracích se uvolnila trubková konstrukce, která ho přetiskla k pevné konstrukci, zemřel v neděli 15. září asi v 17 hodin v nemocnici v Mostě. Takže pokud bychom chtěli sečíst oběti téhleté nehody, tak jich nebylo 17, ale bylo jich 18, já si troufám tvrdit, že i Jan Lienert mezi oběti do statistiky, i když teda statistiky velice nepěkné, Jan Lienert bez zesporu patří. Což ovšem neznamená, že když to tam bylo tak nebezpečné, že se všechno dělo tak, jak se dít mělo. A já jsem tady naznačoval, že to, co se dělo na místě v okamžiku, když se vyšetřovalo, tak to připomíná jeden film Laurela a Hardyho, který se jmenoval Čáry Máry nebo štík. Já to tady nechci úplně zlehčovat, ale pojďme se podívat na to, co se přihodilo. Oni tedy zjišťovali, pokoušeli se identifikovat pracovníky, kteří při neštěstí zahynuli. Měli tam tedy, měli tam tedy 16 obětí, 15 z nich se jim podařilo identifikovat, 16. byl neznámý muž kterého identifikovat nedokázali. A kromě toho tam byl jeden nezvěstný. Ten nezvěstný se jmenoval František Burda a víc než měsíc, nebo téměř, no, téměř měsíc, ne, víc než měsíc, téměř měsíc se vůbec netušilo, co se s ním stalo. On prostě zmizel, zatímco na pracovišti byl člověk, který e, e, nemohl být on, a ty tělesné ostatky neodpovídaly tomu pohřešovanému. Pojďme se podívat, ano. E, ne 22. 7. 1974 ve 13.00 byla při dynamické prohlídce místa zasaženého explozí nalezena doposud neidentifikovaná mrtvola označovaného v pořadí nálezu mrtvol obětí jako 12. To hledání obětí trvalo několik dní. S největší pravděpodobností se jedná o zaměstnance chemických závodů, pro což svědčí pracovní úbor, včetně znaku chemických závodů. Neznámý muž byl nalezen nedaleko místo, místa, kde se nacházela mrtvola postižené Olgy Prasličkové. Ačkoliv neznámého muže viděl inženýr Kopecký, který zná všechny pracovníky postiženého provozu osobně, nemohl se k jeho totožnosti vyjádřit. No, takže tam byl někdo, kdo tedy byl v uniformě nebo v pracovním oděvu, ale nevěděli, kdo to je. A hned si soudruzi stanovili vyšetřovací verze. Jedná se za prvé, jedná se o muže, který udržoval známost s Olgou Prasličkovou. Svědčí o tom místo nálezu vedlení. Za druhé, jedná se o muže, který procházel v době exploze poblíže místa, kde byla nalezena jeho mrtvola. Za třetí, muž přišel navštívit některého pracovníka provozu postiženého explozí. Mohly tam tedy podle této verze být osobní vztahy, zájmy, vyřízení vzkazů a podobně. Za čtvrté, jedná se o muže, který brigádně nebo od jiných podniků pracoval v postiženém provozu. A za páté, jedná se o osobu, která neoprávněně se pohybovala v prostoru, kde byla zastižena explozí. A tady pozor v závorce nepřátelství k socialistickému zřízení ten mrtvý byl prostě podezřelý z toho, jestli to nebyl nějaký ten imperialistický agent, který se pokusil poškodit a podařilo se mu to poškodit národní hospodářství zvlášť zásadním způsobem a to tím, že nám odpálil chemičku do vzduchu. Samozřejmě asi chápete, že to tak úplně, že to tak úplně nemohlo být. Prosím tedy, ještě se k tomu vraťme. Jaký byl další postup vyšetřovatelů? Řešili se, řešili se všechny kontakty postižené oběti, tedy té paní Prasličkové. Řešili se veškeré neznámé osoby, které se pohybovaly v okolí závodu. Provádělo se docela, docela řekněme, velmi široké pátrání. Ovšem, Čeho si možná nevšimli, a respektive měli si toho všimnout tak na, na, zadní kapse uvnitř kalhot byl dopis, ve kterém je zmínka o jistém Zdeňkovi a Ivaně, která měla být v nemocnici neznámo kde, kde měla být operována a údajně byla po operaci oteklá. Ten dopis je tam přepsaný. Já jsem tady, protože onen odesílatel, který ten dopis nikdy nestihnul odeslat, tak na závěr napsal určitě odepiš a přijď a nedávej to nikomu číst, Prosím, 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 nikomu nikdy řízením osudu se přepis tohoto dopisu dostal do vyšetřovacího spisu a dneska je to veřejně přístupná archiválie. Kdyby soudruzi měli trošku větší, řekněme, bystrost, tak by asi začali zkoumat, proč ten člověk neznámý měl v zadní kapse dopis podepsaný tvůj oddaný zdeněk. Jestli to třeba náhodou nemohl být zdeněk, On to totiž byl Zdeněk, protože e, soudruzi tedy nechali udělat super projekci podle nalezené lepky porovnali s fotografií, což je e, kriminalistická metoda, která se e, vlastně velmi dlouho dělala a zjistili, že ten neznámý byl tedy e, Zdeněk Bartásek, kterého ovšem pohřbili už někde jinde. Pojďme se na to podívat. Neznámí se tedy ukázalo, že neznámým byl Zdeněk Bartásek. Jako Zdeněk Bartásek byl ovšem ve skutečnosti pohřben Milan Jeník. Jako Milan Jeník byl ve skutečnosti pohřben Jaroslav Hrubý. A jako Jaroslav Hrubý byl ve skutečnosti pohřben František Burda, Což najednou vysvětluje to, že neznámé tělo neodpovídalo svou výškou ani tělesnou konstitucí pohřešovanému Františku Burdovi. Takže oni vlastně udělali takovou čtyřsměnu, dá se říct. Kdyby to, kdyby to bylo, kdyby jsme si z toho chtěli dělat legraci a vzali to stěhováním, tak to byla čtyřsměna. Což teda vzhledem k pozůstalým po obětech nebylo zas až tak úplně zcela citlivé. A tady je potřeba říct, že všichni, všechny oběti byly spopelněny. A teď se to teda v polovině, v polovině srpna provalilo, jak velký průšvih to byl a soudruzi to měli nějakým způsobem vyřešit. Návrh na řešení situace. Za prvé, Přiznat oficiálně záměnu pouze mezi pozůstatky Burdy a Bartáska a tuto zdůvodnit značným poškozením obou obětí, což znamená, že u, je, u Jeníkových a u Hrubých se vůbec neměli dozvědět, že pohřbili někoho jiného. Za druhé zajistit, aby všichni pozůstalí burny Jeníka Bartáska Hrubého obdrželi urny z pozůstatky svých příbuzných. Takže oni jim to tam chtěli tak nějak jako potichu vyměnit. Za třetí přehodnotit pitevní protokoly jmenovaných obětí tak, aby v plném rozsahu odpovídali jejich popisu, čiliže manipulace s pitevními protokoly. Prostřednictvím ředitele obvodního ústavu Národního zdraví chemických závodů doktora Slavíka vyplnit úmrtní list na Františka Burdu. Vemte si, že vlastně to nejhorší si prožila rodina Burdových, protože Ostatní se tedy dozvěděli, že jejich příbuzný zemřel. Oni si měsíc museli počkat na informaci, teda měsíc nevěděli, co je, co je, s Františkem Burdou, otcem dvou malých dcer, tak teprve po měsíci se dozvěděli, že tatínek je po smrti a že ho pohřbila cizí rodina. Což tedy samozřejmě nebylo úplně pěkné a soudruzy to měli řešit, jenomže soudruzi řešili spíš, aby nebyla vostura. Takže Navržené řešení. Dne 16. 8. 74 na 14. hodinu přivez na oddělení VB Most k provedení výslechu a poznávacího řízení manželku Františka Burdy Jaromíru Burdovou, otce Zdeňka Bartáska Josefa. Obaj jmenované nezávisle na sobě vyslechnout podle stanovených bodů tak, aby výslech byl v hrubých rysech ukončen v 15.30. V tuto dobu výslech přerušit a obaj jmenované odvést do kanceláře majora Mirosničenka k k poznání věcí, které mezi tím za přítomnosti vedoucího sociálního oddělení chemických závodů Soudru a Kadadníka budou připraveny. Po příchodu do kanceláře budou jmenovaným věci předloženy a současně budou vyzváni, aby se vyjádřili, zda ve věcech poznávají majetek svých příbuzných. Tak tedy jakýsi pokus o to dát to dohromady. Ovšem, jak vést tedy ty výslechy a pohovory? Příkladné odpovědi vést pohovor, ve kterém bude poukázáno na závažnost celého případu, odvahu a hrdinství těch, kteří zůstali na pracovišti přesto, že si zřejmě uvědomovali nebezpečí, které jim samotným a celému pracovišti hrozí a svým zásahem se ji snažili odvrátit, případně zmírnit. Tedy mazejme pozůstalým med kolem úst. Tímto svým rozhodnutím, rozhodným počínáním se ocitli v epicentru výbuchu, které mělo pro ně velmi tragické následky. Jejich těla byla značně poškozena zlomeninami, popáleninami a tak dále, čímž byla stížena jejich identifikace. V důsledku této situace došlo k politování hodnému stavu, neboť pozůstatky Františka Burdy byly zaměněny za pozůstatky Zdenka Bartáska, což víme, že není pravda znovu provedeným detailním identifikačním srovnáním všech nalezených pozůstatků, porovnáním nemocí a tak dále a tak dále byly tyto oběti zcela bezpečně identifikovány. Prosím, já jsem tady už minule naznačoval, že se mi ozvala dcera Františka Burdy, která projevila řekněme, určité zadosti učinění a radost z toho, že se někdo zabývá případem jejího otce. Já jsem s ní měl včera to štěstí, tu čest si s ním možnost popovídat. A dozvěděl jsem se dost dalších podrobností o tom, že tedy to neštěstí v jejich rodině vinou bolševického šlendriánu nebylo první, a díky tomu, nebo vlastně i, nebo spíš kvůli tomu, vlastně si ta rodina nesla následky a vlastně nese následky dodnes. Ta manželka pana Burdy je dodneška naživu, ovšem netuší vůbec o tom, že jsem se o ten případ začal zajímat a že se jedna z jejich dcer se mnou rozhodla sejít, protože ona jí to obrátilo život vzhůru nohama, a, a to tím způsobem, že podle toho, co mi řekla, je, její dcera naprosto zatrpkla. Takže ten, ty osudy byly dosti neradostné a, a ty odezvy toho případu, přestože příští rok to bude 50 let, tak vlastně si ty rodiny nesou do dneška. Mně se, se ještě ozvala vnučka mistra Riticha, to byl ten, který sehnal ty kolena. Aniž musel, a předtím, než je vyzvednul, tak byl odvelen na jiné oddělení, přesto za to všechno byl odsouzen. Já jsem jí nabídnul, že bych byl velmi rád, kdybych si s ním o tom s ní, s ní, o tom mohl popovídat. Zatím nemám úplně odezvu. Minimálně ten první rozhovor uvidíte v reportáži, který, kterou chystám pro server seznam, právě hned po té, co dokončíme ten podcast, na kterém pracujeme. Takže. Některé, některé věci mají prostě stále, stále dozvuk. Ovšem, pojďme, pojďme dál k tomu. Já bych ještě chtěl říct, že vlastně rodina Hrubých a Jeníkových dneška neví o tom, že se při obřadu v krematoriu v Mostě rozloučili s ostatky někoho úplně jiného a ty urny jim byly potom potichu následně vyměněny. Samozřejmě pokud by se našli, pokud by se příbuzní, kteří by stáli o to, se o tom něco dozvědět víc, tak jim samozřejmě rád výjdu vstříc s tím, že jim ukážu všechno, k čemu jsem se nachomítnul, protože pokud budou mít zájem, tak samozřejmě by měli znát pravdu o tom, o tom co se dělo. O tom, co se dělo, tak tady už jsme, tady jsem chtěl, co se dělo dál, tak bylo samozřejmě ještě řešeno dá, aby prostě ne, aby, aby, byla, aby, to bylo nějak řešeno zpětou a s ohledem k pozůstalým, ale Nebyla, aby, aby nebyla ostuda. A v tuto chvíli byla vytipována osoba pana Valáška, což byl nevlastní otec Františka Burdy, který pracoval v chemičce za druhé světové války a byl přítomen jednomu bombardování. A argumentoval, že po tom bombardování šlo vždycky identifikovat oběti. Takže oni se, oni se snažili aby uh, pana Valáška nějak sklidnili a pokusili se mu nějak jako vysvětlit, uh, že uh, skutečně teď už mají doopravdy toho, toho pravého. Uh, dochoval se záznam se schůz, ze schůzky s ním, uh, kde on tedy uh, velmi váhal nad tím, jestli mu soudruzi sdělují pravdu. Uh, ono to... Ne. Může na jednu stranu vypadat trošku paranoidně, ovšem když se podíváme na tenhle ten záznam, tak to je záznam z toho, jak STBáci kontrolovali pohřeb Františka Burdy, jestli náhodou tam nedojde k tomu, čemu oni říkali rušivé jevy. Ano, Burda, František zahynul cílem účasti operativních orgánů, který na tom pohřbu bylo, aby mezi smutečními hosty a pozůstalými byla zjišťována situace, jak reagují na to, že k pohřbu Františka Burdy dochází až nyní. Pohřeb se konal, jaký, zhruba, jaký zhora uvedeno, dne 13. 9. 1974 od 10.30, avšak se spožděním od 10.35 skončil v 10.55. Pohřbu byli účastní Kapitán Sirotek a nadporučík Kondr, kteří se dostavili již o 10, o, o 10. hodině a 10. minutě a zdrželi se až do 11.10. do odchodu všech zúčastněných na pohřbu Burdy. Dále se smutečního úřadu zúčastnilo na. 18 až 20 pozůstalých, 10 oficiálních hostů z chemických závodů a dále asi 50 až 60 lidí pravděpodobně z pracoviště pohřbívaného burdy. V průběhu pohřbu před ním a po něm nebylo zjištěno žádných rušivých jevů. Nikdo si na ten bolševický nepořádek naštěstí pro soudruhy nestěžoval. Což teda pro, pro soudruhy byla dobrá zpráva, Ovšem, pokud bychom čekali, že teda potom, co došlo k takhle obrovské tragédii, že si v chemičce začnou dávat pozor, tak bohužel to tomu tak nějak jako úplně nenasvědčovalo. První krok, který by se dalo očekávat, by bylo, že se nejprve vyšetří, co se tam skutečně stalo, proč došlo k nehodě, a teprve potom se začne zjišťovat nebo řešit, co s tou chemičkou dál. Ovšem, jestli si myslíte, že něco takového se stalo, tak se samozřejmě velmi mílíte. Pojďme se, pojďme se podívat. Z dosud získaných poznatků je zřejmé, soudruzi dělali potom kontrolu s STB na podniku, že podnik nemá zájem na zjištění objektivní pravdy. V tomto směru je zaměřená veškerá činnost. K tomu využívají zvláště havarijní komise, která má prakticky za úkol zjišťovat, co bezpečnost vyšetřila a jaká opatření na základě těchto znalostí mohou provádět z hlediska působení na osoby, které by měly snahu objektivně o situaci na provozu lihu hovořit, a to z hlediska údržby a tak dále a Podnik se snažil ovlivňovat svědky. Dále potom si státní bezpečnost zaznamenal. Dále třeba pozornost věnovat celkové údržbě zařízení je možno vycházet ze zprávy údržby. Ze zprávy je zřejmé, že poruchovost v roce 1973 byla značná, ale přitom materiály ukazují, že od roku 1964, kdy byla výroba zahájena, stoupaly výdaje na údržbu až do roku 1970 a od tohoto roku, i když zařízení stárne, mají náklady se stupnou tendenci v té firmě, v tom podniku, v té chemičce se zkrátka někdo vykašlal na to, aby to zařízení bylo v pořádku. No, dopadlo to, jak to dopadlo. Já jsem tady naznačoval, že tedy by se čekalo, že se vyšetří, co se má, co se má dělat. Ovšem, tohle to, co tady vidíte, je záznam z 12. 9. 1974, což je vlastně den před pohřbem Františka Burdy a je to záznam inspektora bezpečnosti práce který byl pozván na jednání o obnově provozu. Ne, že teda se počká na vyšetření. Protože padla zmínka o tom, že vlastní výstavba etylbenzenu vlastně již započala. Požadoval jsem, zda chemické závody mají jako investor povolení stavby a zda je stavba prováděna v souladu s vyhláškou a tak dále a zda dokumentace na stavbu odpovídá náročnosti stavby. K tomu jsem obdržel odpověď, že na dokumentaci byla vládní komisí udělena výjimka uvedená v odstavci 4b s tím, že dokumentace může být v jednostupňovém provedení. K tomu jsem odpověděl, že jednostupňová dokumentace má svoje náležitosti. A proto je třeba výjimku nevysvětlovat tak, že dokumentaci může tvořit pouze několik nepodstatných výkresů. Při zjišťování této výjimky zjistil jsem, že předseda řízení nezná obsah vlastního usnesení číslo 226 ze dne k likvidaci následků havárie, a to proto, že v odstavci a tak dále byla výjimka, že výstavba etylbenzenu může být postavena bez povolovacího řízení. Na základě tohoto upustil jsem od požadavků konat řízení o výběru stanoveniště a tak dále, a tak dále což znamená úplně jednoduchou věc. Ještě předtím, než se vůbec vyšetřila příčina nehody, ještě před tím, než se stihlo nějakým způsobem zareagovat a, a zjistit, co teda, co teda jak, jak postupovat, aby něco podobného se nestalo, tak si tu chemičku tam začali stavět úplně v pohodě zpátky na základě vládní výjimky. Prostě stavíme zpátky, nevíme sice, co se stalo, stavíme. Dobře, dalo by se říct, tak jako bylo potřeba, socialistické hospodářství potřebovalo umělých, tudíž se nad tím trošku přivře oko a nějak se to postaví. A kdyby se mezi tím přišlo na to, v čem byl problém, tak se to jako opraví ještě předtím, než se to spustí. Samozřejmě. Jestli si myslíte, že to všechno vedlo k nějakému lepšímu konci, tak vyšetřovací spis obsahuje ještě zápis z roku 1978 a ten je obzvlášť pozoruhodný. Na základě zkušeností z havárie v chemických závodech záluží z roku 1974 generální ředitelství Chemopetrol v roce 1975 ustanovil odbor strojní výroby a údržby, jehož úkolem je pravidelně sledovat a prověřovat činnost v oblasti údržby v podniku. Tento útvar fakticky stanovený úkol vůbec neplní. Tam je těch záběrů podobných docela dost. A když se to dostane k závěrečnému vyhodnocení, tak podrobné prostudování předloženého materiálu ukazuje na to, že celková situace v koncernovém podniku chemické závody Litvínov není v současné době dobrá, ale naopak se jeví horší, než tomu bylo v roce 1974. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. A jestli tam neumřeli, tak tam žili šťastně až do smrti. Já bych tady řekl jenom, tedy pokud jsme u, toho, u těch trestů, tak Antonín Rytich, dva roky a čtvrt nepodmíněně, stejně tak Miroslav Pomikal, teď nevím, jestli je Věra Brožová, 18 měsíců. Toto byl rozsudek prvoinstančního soudu, došlo k odvolání, a odvolací soud tyto rozsudky potvrdil. Nikdo jiný nebyl za toto neštěstí souzen, odsouzen, potrestán nic. Na závěr poděkování archivu bezpečnostních složek v Kanicích u Brnami zpřístupnili za jeden den nějakých těch 27 kartonů, ze kterých jsem to všechno vytahal, abychom se všichni mohli pokochat tím, jak krásně to fungovalo v socialistickém režimu. Takže děkuji za to, že jste si se mnou vzpomněli na nevinné oběti. Možná by stálo za to mezi ně zahrnout i zaměstnance, které za to odsoudili podle staré socialistické logiky. Může za to ten, kdo u toho zrovna stál. Tak, jak jste pochopili, tím jsem ukončil úvodní referát, otevírám diskuzi. Možná to dneska bylo trochu neradostné, tak doufám, že se snad taky příště dostaneme i k nějakým, k nějakým lepším tématům, která nebudou tak tak řekněme, nepříjemná. Já jsem tady zaznamenal nějaký donaty, teď si to tady scrollnu, děkuji za ně, podívám se s tím náhodou, nebyly vybaveny nějakým dotazem na chleba a rohlíky. <laughs> děkuji, stále ještě stále ještě ne nehinu hlady, Temi Čech taky děkuju za, za donate a pojďme, pojďme pokud, máte, pokud, máte, nějaký dotaz, tak se k němu pokusím teďka dostat. Teď já tady mám pocit, že tady běží mi čet v, v, obraze, ale v prohlížeči se mi nic moc neděje, tak já tady zkusím udělat refresh. Jestli náhodou se neděje něco, co by se dít nemělo, doufejme, že nikoliv. Tak, 14 diváků, pěkné. Tak, Jaroslav Dvořák, že za tomu, že ten, kdo u toho stál, občas platí i na železnici, strojvedoucí zahynul, hodíme to na něj. Nechci tady připomínat Černobyl kde samozřejmě vůbec nikdo za nic nemohl a všechno to způsobili ty, kteří tam tu noc prováděli ten experiment. Je to naprosto, je to naprosto stejná logika, stejně tak v roce 2018 nebo v roce 2019, myslím, jsem to tady, jsem to tady už probíral, jsem natáčel reportáž o podobném, byť menším neštěstí, které se odehrálo v Ústí nad Labem téhož roku na podzim a paní, která se mi o byla jedna z těch, kteří to neštěstí přežili. A opět se stalo to, že za to mohli ty, kteří u toho stáli a jí to teda vadilo. Já jsem to, to téma taky zpracovával. A tam mi, ta, ta mi řekla až jednu takovou mrazivou vzpomínku. Omlouvám se všem, kteří ji už tady slyšeli, protože ona v létě 1974 říkala: Byla jsem na dovolený na Jižní Moravě. A když se mě ptali, odkud jsem, řekla jsem, že jsem z mostu a oni říkali, je, vám tam teďka bouchla chemička. A ona řekla, ne, u nás chemička nebouchla, v chemičce a pracuju, chemička bouchla v Litvínově, u nás to teprve bouchne. To řekla údajně v srpnu 1974 a na podzim vyletěla do povětří chemička v Ústí nad Labem. Tak, uh, za co, za co byli odsouzeni? Co na ně hodili? No, ne, no, nedostatky při údržbě, protože bylo stanoveno, že ta kolena mají být vyměněna do konce června roku 1974, což se evidentně nestalo. Vyměnili tři ze čtyř, nevěděli o tom, že kolena, která si částečně museli ukradnout, tak už jim mistr Rytich sehnal, akorát mezi tím byl převelen na jiné oddělení, tak jim to neřekl. Tak, uh, by mě zajímalo, zda po revoluci všechny průšvihy napravili. Vyrábí se tam doteď. To je možná dobrý dotaz, ne úplně na mě. RG690, uh, dobrý den, jsem začne do atomového protektorátu, prosím vás. Máte někde po ruce schéma elektriky vysokého napětí a velmi vysokého napětí? Po ruce to teda skutečně nemám. To teda je docela zajímavý dotaz, úplně, úplně ne. Zkuste se podívat. Já, já jsem tam poměrně dost materiálu do té knížky dal, ale spoustu si toho vygooglíte. Každopádně dnešní přenosová soustava vypadá úplně jinak. Byť některé základní směry tam jsou, tam jsou uvedeny. Tak, jak přišli na to, kdo byl zaměněn s kým, když už byli pokremaci? Bylo to z velké části právě na základě těch pitevních protokolů, kdy najednou zjistili, že jim to tak nějak jako úplně nesedí a začalo to tak jako sedět až ve chvíli, když si teda provedli ten posun. K tématu v Černobylu zařvali, ale jen dva lidi. Jeden zařval, vypni to, druhý zařval, nejde to. Když se podíváte do minulosti mého kanálu, někdy na začátek roku 2020 tak si tam můžete najít. Dal jsem si práci a pokusil jsem se snad, snad přesně přeložit výpověď nebo stěžení části výpovědi z Anatolie Stěpanoviče Dětlova, který oné osudné noci velel oné nešťastné směně číslo 5, která dostala za úkol provést experiment na reaktoru číslo 4 Černobylské jaderné elektrárny. Tak, e RG 6910, našel jsem ještě jedno místo, kde končí 3 megavolt ampery, které nemají jak dál pokračovat. Zkuste mi napsat do mailu, já teda nejsem elektrotechnik, ale uh, uvidíme, co se s tím jako dá vymyslet. Uh, co vedení podniku Zůstalo. Ovšem, že zůstalo, to se nějak neto nedá. Tak, tady máte další jasný důkaz z toho, jaký byli komoušové, jak typický, to je hyenismus loučit se na pouřbu s jinou obětí. No, já doufám trošičku, byť teda dneska už to vzhledem k jejich volebním výsledkům není téma, že pakliže byl mezi vámi diváky nějaký komunista na začátku tohoto streamu, tak doufám, že teď už jim není, protože a to, co se, to, co se v tom záluží odehrálo, to mi teda přijde jako úplně neuvěřitelný. A podle toho, co vím z jiných provozů, minimálně z té nehody, která se odehrála na podzim, 74 v Ústí, tak to skutečně nebylo úplně to ono. Koukám, teď tady začaly vypadávat nějaký vokínka, tak doufám, že vám, nevypo, že, že, že vám nevypadává aspoň zvuk, protože zdá se, že dnes spoje nejsou úplně, nejsou úplně to. Tak, k tématu nenastřel by se záznam o síle výbuchu ze seismografických zařízení Geofyzikální ústav Akademie věd. Ho, tak to skutečně nevím, to úplně vám nedokážu říct zaplatil tehdejší režim škody na majetku, rozbitá okna auta a co nějaké renty pozůstalým. Vím, že člověka už to nevrátí, ale aspoň je, by tak nějak žili důstojně. Co jsem měl možnost hovořit s paní Křenkovou, právě s dcerou jedné z obětí, tak do konce, do pádu komunismu určitá lehká privilegia tam jako byla. na mi Vyprávěla o tom, že jednou za rok se ozvali odboráři a ptali se, jestli náhodou rodina něco nepotřebuje, nějaké nedostatkové zboží, a údajně se tedy snažili. Když teda jako nějaký nedostatkový zboží potřebovali, tak jim ho sehnali. Typu látka na šaty a podobní věci, které v rámci socialistického hospodářství nebyly tak úplně snadno dostupné. Tolik teda i na adresu všech těch, kteří mají pocit, že za minulého režimu bylo lépe. Možná jak komu, když jste někde nechali někoho ze své rodiny přijít o život v továrně, tak možná jo. Ale nevím, jestli se tyhle dvě věci vůbec dají poměřovat. Tak, dobrý večer. Myslím, že kdyby stihli vyměnit všechna kolena, tak by prasklo něco jiného. Je to dost dobře možné. Ano. V mé rodině se vypráví historka, jak poblížních vykolil vlak, lidé se seběhli z místa nehody, ukradli všechno uhlí, které vlak vezl. Další dny v místním rozhlase běželo hlášení a ti jej vrátí. No tak to už jsme jak ve filmu Hoří má panenko. No, jak by mě to bývalo úplně nepřekvapilo. Nehodláte někdy do bádat nad továrnou Diana Utišňova, kde se v železničních tunelech vyráběla letadla pro Luftwaffe. Bádat nikoliv natáčet ano a nikoliv natáčet v budoucnu, ale natáčel jsem už dřív. Podívejte se na tajemné podzemí na streamu, určitě to tam najdete. Uh, kolena se měnila, to nejvíc poškozené se nevyměnilo, přišlo mi, že dvakrát se měnilo, kdyby vyměnili místo dvakrát Bčko, vyměnili BD, udělali by lépe. Tady já zas nechci soudit, ono to na tom, uh, předpokládám, na tom koleně úplně zvenku nevidíte, jestli má půl milimetru nebo milimetr, takže tohle je možná taková, řekněme, spíš nepěkná souhra okolností, neštěstí, no. Uh, zkoušel jste vy, nebo co proskoumat hrad Ralsko jeho okolí, co vím, byl tam herman z Rauska a Loupežníci. Laco určitě, já jsem v prostoru Rausko, jsme byli na jiném hradě, spouštili jsme se tam do hradní studny, protože z ní vycházelo bývalé důlní dílo a podívejte se na to, stálo to za to, dost jsem se tam teda nadřel, když jsem lezl nahoru. Tak, e, dále, e, štěstí bylo, že etilet nezaplavil kolem chemičky ještě do nedávna fungující hlubinné šachty. No, nestih, e, přeci jenom pyrolízní pece e, dokonali dílo. Zdravím, chtělo by to další stream. A mně, mně to přišlo, řekl bych, tak asi akorát vzhledem k tématu. Nevím, jestli máte jiný pocit a mně to přišlo ani, ani málo, ani moc. Pracovala jsem soukromě v politice Paracelus, která stojí v záluží, je to zpátky 14 let, v tuto dobu tam pracoval doktor Slavík jako obvodě, jak věřte, že situace se v závodě moc nezměnila. Jo, tak možná ten můj popis, který jsem dával, možná myslím na ten Facebook a, a na Twitter, jako proč je dobrý, když kolem té chemičky jedete trochu zrychlit, tak možná... možná to není tak úplně od věci. Nechtěl jsem teda uh, vyrábět poplašnou zprávu, jak byl po minulém streamu obviněn některými litoměřit čáky Tomáš Rodbauer, abych se tady vrátil k minulému tématu, tak to tady nebudu říkat moc nahlas. Tak, uh, buďme rádi, že dnešní pohřebnictví je na mnohem lepší úrovni. <laughs> je? <laughs> Já myslím, že pohřebnictví už je věc, která je trošku s křížkem po funuse. Vaše gouba, dobrý den, pane Marši, moc vás prosím, že byste udělal dokument o splavnění Berounky. Ježiš Maráno, to, by to, to není, úplně, není úplně na pořadu dne, fakt jako v tuhletu chvíli. V tuhletu chvíli to jako úplně nevidím, jako jedno z těch nejbližších. Neuvažoval jste o satelitu Starlink, je to velmi rychle, velmi stabilní. Uvažoval, je tady v okolí poměrně dost stromů a, a nemám dostatečně široký výhled na oblohu, aby to fungovalo bez nějakých výpadků. Každopádně na toto spojení, které v tuhle chvíli mám, si nestěžuju, protože jsem měl možnost vyzkoušet i jiná kvalitní spojení a není to zas až tak, musím zaklepat, jestli teďka po několika streamech vypadly, kolik je to 157 vokínek, tak to, to je nějakých 6 vteřin, pokud přitom běžel aspoň zvuk, tak to není zas tak strašlivý. tak, Tuším, došlo k malému přeřeknutí, to je dost dobře možný. Vedoucím směny v den havárie byl pan Akimov. Jo, no, ano, došlo, ano, přesně, děkuji za upřesnění. Tak, dále. V dnešní době je údržba úplně stejná, ale nikde vám to na kameru nepotvrdí. Víte, mě, já jsem si zvyknul, že spousta věcí, které se mimo kameru řeknou, se na kameru neříkají. Tak, z Polana, jo, pracovníci, úmrtí, dioxin, ano, zazdíli dveře, bylo. Tak, ono, nedělejme si iluze o tom, že v Litvínově to byl nějaký, nějaká výjimka, když se vrátím k minulému, k prvnímu dílu tohoto streamu, tak sami pracovníci chemických závodů v Litvínově konstatovali, že ve Slovnaftu v Bratislavě mají ještě větší binec, Což naštěstí pro obyvatele blízké Petržalky naštěstí nevyvrcholilo tak tragicky, jako to vyvrcholilo v chemických závodech v Litvínově. Sklédl jste seriál Okres na severu? No, on je tím inspirován, ano, ale nesklédl. Vážím si svého času, budu ho věnovat něčemu, něčemu lepšímu, než sledování seriálu Okres na severu. Tak... Dále, Vodovodník, jo. jak jsem psal minule, měli tam docela pořádek, dnes jsou nejhorší výběrová řízení na údržbu, kdy to vyhrávají firmy, které o tom nic neví. Lituji jejich zaměstnanci z úmrtí v Kralupech před třemi lety. No, já nevím, jestli je úplně šťastný, že si chemičky na vlastně údržbu zajišťují externě. Tohle si myslím, že by možná byla věc, která by měla být výrazně a snad jedině na jejich zodpovědnost. Kdy bude další dokument o Richardu? Až bude co říct, tak bude nový dokument o Richardu. Miroslava Klímu, jo, to je na někoho jinýho, Filip těch taky na někoho jiného, e, takže to vaše dělostřelecké vybavení k internetu maká stále OK. E, jo, v rámci možností e, je to, je to věc, která funguje e, tak, jak jsem před jejím pořízením ani nesnil. E, víte, sami, vy, co tady sledujete delší dobu, a to, to, jsem se trošičku vosypal, když jsem tady zrekonstruoval starou, starou dílnu na televizní studio a zjistil jsem při druhé příležitosti, že připojení k internetu tady úplně jako ne, ne. No, řešil jsem to tady dost dlouho, vracet bych se k tomu nechtěl. Pojďme dál. Dostaneme se ještě někdy do levé části Richarda, když se vrt totálně zničil. Já nechci předbíhat, uvidíme, co bude. Já jsem s Tomášem poslední týden, dá se říct, v denodenním kontaktu. Protože to, co řekl na té přednášce v Litoměřicích, neudělalo úplně dobrou náladu všem, ono vlastně úplně ani nemělo a já si myslím, že se tam ještě něco může dít, ale nedokážu říct, uvidíme, měl jsem i nějaký ponoukání, protože si myslím, že dokumenty, jejich existenci jsme tady minule ukázali, hovoří dost jasnou a zlověstnou řečí a pokud se mi povede, Aspoň něco v rešerši, která teď probíhá, tak si myslím, že to bude ještě docela zajímavá záležitost. Tak, kam až by šel po žádný, po, po, pořádný výbuch dneska? Povídá se, že by to vzalo i půl mostu, i když je za kopcem. To si, to si nemyslím, že by to vzalo půl mostu. Tehdy byl most ještě na původním místě a škody na něm nebyly tak strašlivý. Tam jde o to, kolik toho plynu stihlo vybuchnout v okamžiku, kdy se teda ta jeho kdy proniknul k těm pyrolízním pecím a záleží na tom, záleží na tom že jo, co, co teda vybouchlo, co potom odhořelo pokud to není fáma, okna byla vysklena v širokém okolí. Jen podívejte se na první díl tohoto streamu před 14 dny. Tam jsem i ukázal mapku s tím, kam až doběhla tlaková vlna, respektive kde všude tlaková vlna dělala škody. Budete se zabývat tím na dole Pluto? To jako úplně nevím. Ten výbuch v Ústí nad Labem byl kdy, nějak nemohu nic dohledat. Tak to se můžeme podívat. A protože já mám pocit, že jsem to tady psal do skandálů a můžu snad vám říci, pokud jsem to nepsal jinam, mám tady ještě jednou kandidáta, vidíte, člověk napíše šest knížek, už to má, už to má chlív 241, tak je to tady a že bych vám to měl najít, Chemofarna, chemofarma a, a Ježíš Maria 1974. Jo, vybírali kyblíky. a jo, spis se dochoval. Jo, Uh, tak se to stalo přesně 24. srpna 1974 v jednu hodinu 25 v Národním podniku Chemofarma Ústí nad Labem Jateční 34. Pokud se podíváte na, uh, do historie na serveru uh, seznam zprávy ještě pod, uh, pod záhadami Josefa Klímy, tak to tam uh, v jednom z raných dílů ještě bude. Možná to tam, by to tam mohlo být ještě uvedeno jako pod, když se podíváte pod se, na seznam článků autora jménem Jaroslav Mareš, tak to tam možná najdete. Marketing náčelníků, marketing, na dotaz o výbuchu jste měl odkázat na nákup knihy. Ano, přátelé! Pokud se chcete dozvědět něco o výbuchu v chemofarmě v Ústí nad Labem, jediné místo, kde něco zjistíte, jsou přísně tajné skandály. Knížka, kterou vydalo, jako jedinou, jedinou knížku, vydalo nakladatelství Epocha. A vím, že se nebude dotiskovat, jich tam posledních 600 kousků. Dobrý radku. jo. Tak... E co si myslíte o otrávené bečvě? Nikdo za nic nemůže. Já si myslím, že tam se ještě něco zajímavého dozvíme. Mně tam přijde docela zajímavé Ty ta, ta mimořádná událost v jedné firmě patřící pod jeden nejmenovaný holding. A když tam dělal ten nezávislý expert ten posudek s, tou, s tím rozšiřováním v té řece, tak si myslím, že byl daleko blíž pravdě než oficiální vyšetřování. Aspoň tak to na mě lahicky působilo, nechci o tom nějak jako vykládat nic moc, protože o tom nevím zas až tak mnoho. Tak, e, naznačíte příště, co, co vás nás čeká? No, to nenaznačím, protože nevím. <laughs> Fakt ne. E, vaše hůba. mám dotaz, přijedete se podívat na nějaký závod, Check Downtown Series? E, no, to úplně asi se asi nestane, protože se obvykle pohybují Uh, buď to v kruhu rodinném nebo s kruhem rodinným nebo, nebo po nějakým bádání a tohle úplně nevím uh, tak Pavel Šefl uh, také k chemičkám a starým ekologickým zátěží stát má povinnost, přes kterou, kterou přestal plnit taková syntézie je babiše tam jsou kilotuny odpadu no vládne chaos nezájem no <těk> uvidíme no to je ve Svěřenském fondu. No samozřejmě, že to je ve Svěřenském fondu. Skvělé horsty. <laughs> Forestman, pane Verši, existují vaše knihy v elektronické podobě? Jo, pokud vím, tak jo. A zkuste se podívat půl na kosmase. Tam byste, je měl, tam byste je měl najít. Alespoň většinu z nich. Oba mý nakladatelé, to, to zní, mají ode mě svolení teda ne, že bych, ho nemoh, že bych ho, mohl nedat, tak mají svolení publikovat e-knihy, ale zatímco klasické knížky jsou v řádu tisíců, tak e-knížky jsou v řádu jednotek. Takže u nás k ním asi úplně ještě nenazrála doba. Tragédie na dole Nelson, to je věcí, kterým by se šlo věnovat, ale víte, co já teď mám? Já mám složku rozpracované v počítači, tam je kolem 30 položek, pak mám složku náměty čekající, tam je kolem 300 položek. Teď, když vezmu, co mi chodí mailem, tak tu mám složku náměty a náměty vážnější. Ty náměty vážnější, ty ještě nepronikly do té složky 300 položek. A ve složce náměty tam je těch námětů, ani si nedovedu spočítat, kolik jich tam je, protože jich je tam skutečně hodně. Takže toho, co by se dalo zpracovat, je spousta. To za prvé. Za druhé ovšem je tam důležitá věc a důležité kritérium. Já chci dělat a budu vám tady prezentovat věci, ke kterým vám jsem schopný říct víc, než se můžete dočíst na Wikipedii. Wikipedii si můžete číst, kdy chcete, dočtete se v ní mnohé a já jsem tady od toho, abych to nedělal existuje spousta YouTubeových kanálů, který si přečtou Wikipedii, pak se tváří chytře a někam vyrazej, stojí občan před kamerou a vypráví o případu, co si o něm přečetl na Wikipedii, naprosto zbytečná věc pro mě. Takže já tuhle tu věc provozovat nebudu, takže mám tam ještě takový hodně veliký, hodně hustý síto toho, kdy bych vám chtěl předhazovat vašemu zájmu pouze, pouze věci, kde dokážu k tomu třeba něco nového najít nebo něco vyšťárat, něco pozapomenutý. Tak některé náměty by mohl zpracovat i jiný badatel, ne? No, mohl by, kdyby chtěl. Bude, za, bude zase stream bizar. Ano, poslední dobou se mi chlívek plní skutečně a nadějnými kandidáty, takže dá se říct, že stream bizar, v tuhle tu chvíli ho, bych ho měl asi i čím naplnit. A kdyby mohl být, napadá mě, že nemám nic vymyšleného na sedmé výročí tohoto kanálu. Takže, milí moderátoři, tohle úterý vám dám pokoj, ale to příští úterý vám možná pokoj nedám, protože uh, uvidíme jestli to naplním, já věřím, že jo, a možná by to na toho 14. šlo. Pokud mě teda nevyženete s tím, že si mám vymyslet něco originálnějšího, což pochybuju, vzhledem k tomu, co jsem si v posledních týdnech na sebe naložil, že bych měl ještě čas něco originálnějšího, než bizáry vymýšlet. Ale všiml jsem si, že streamy na téma bizár vás docela baví, tak by vás to mohlo neurazit při tom výročí. Tak, finský krajánek, Pamatuju si na první streamy, kdy načelník říkal, no uvidíme, zda to bude bavit vás, zda to bude bavit mě a hlavně, zda bude o čem mluvit. 2023 máme přes 300 námětů, asi 10 tisících čeká. no, ale pozor, to jsou ještě věci, u těch námětů není jasný, jestli se mi něco povede. Ah. Omlouvám se za dotaz, byla vám informace o supersonickém tunelu v Novém kníně u Kocáby. Ano, leží v chlívku e, čekající náměty. Takže no, no, no se se to fakt strašně moc. Budete někdy v dohledné době v jeho moravském kraji? Pfu, zítra jdu někam na Vysočinu. A nevím, jestli možná už je to jeho No, e, uvidíme. Nechte si něco na prvního dubna. Já téma na výročí nehody při natáčení a bádání. Ježíš, to tady bylo minule, když jsem, když jsem přišel od dron. To já bych zase nějaký, nějakou, nějakou, dobu bych ty nehody při natáčení třeba jako zase ještě voželel. Ku na náčelníku, co mašíni, dejte pokoj. Eh, Parašinova první peruť nepřistála, stále chybí 6 nových SP dějaků, kteří se nedostavili. No, já bych nechtěl být v kůži mladých SPDáků, když si vezměte, jak dopadly některé jiné strany, kterým se tady velkouzenář rozhodl, že jim vyluxuje volickou základnu, skutečně jim ji vyluxoval. Komunisti, sociální demokrati by mohli vyprávět. A teď evidentně má spadíno a evidentně, já bych tam tušil nějaký já bych tam tušil takový, řekněme, sevřený půlky, jak, jak to bylo v tom v pupendu, žitě v okolí houfně se stahují. To myslím, že mladí SPDáci teď budou mít asi jiné starosti, než tady mě přesvědčovat o tom, že bych se měl přidat na stranu jejich vůdce. No, to Ať si klidně, klidně jako věnují něčemu jinému. Tak, dámy a pánové, 21.05. Přešvihnul jsem úvodní příspěvek, tak jsem to trošku vynahradil i na diskuzi. Koukám, že dotazy a poznámky k tématu už. Postupně ustali, takže vám asi začnu pomalu, ale jistě děkovat. A že já děkuji rád dlouze. Takže děkuji za váš čas, který jste se mnou strávili. Vážím si toho, že jste v ostré konkurenci našich nejlepších televizních kanálů zvolili právě ten můj a budu se těšit příště. Doufej mi, že se zase nestane nic neblahého, že příští čtvrtek vyjde pěkné video. Měl by být zase ze Švýcar, nějakou dobu jsem dal pokoj Švýcarů. A co bude příští neděli, to opravdu netuším. Takže Věřím, že mě do, do příští, že mě do příští neděle něco napadne. Ne, ono to není tak jako o tom, že bych nevěděl, co, ale že nevím, co dřív. Takže pokud se nestane nic neblahého příští neděli, věřím, že se tady uvidíme. Takže mějte se pěkně, přeji pěkné dny, nebuďme píce. No a zase na slyšenou, na viděnou a možná někdy třeba na, na place, na setkanou. Dobrou noc. To je tohle tohleto. Takže. Dobrou noc.